24 hodin jim pouze jídlo z RegioChatu. Už to jede. Ahoj, já jsem Kuba, vítám vás z brněnského hlavního nádraží a přibližně za 5 minut mi odjíždí můj první spoj do Prahy. Dnes jsem se totiž rozhodl, že celý den budu jíst jen jídlo z RegioChatu a svůj den tak rozdělím do 3 sekcí. Ráno vyjíždím linkou 10.42 z Brna do Prahy, kde si dám snídani. Dále pojedu linkou 10.07 z Prahy do Ostravy, kde poobědvám, a z Ostravy pojedu linkou R8, konkrétně spojem 11.22 zpátky do Brna, kde si dám večeři. Na brněnském hlavním nádraží jsem si teda nic nemohl koupit, tak jsem se přesunul rovnou do vlaku. Teďka se vlastně nacházím ve voze číslo 1, což je low cost. Já jsem si koupil vůz číslo 2 Astru. A proč v tomhleto voze vlastně nikdo není? Je to z toho důvodu, protože v tomhleto voze nefunguje topení. Je tu teda jako pořádná zima. Jsem rád, že mám na sobě vůbec mikinu. Já jsem do tohoto vozu přišel hlavně z důvodu, protože zde není takovej hluk. Takže jsem se rozhodl tady aspoň něco natočit. Takže všichni lidi, co si koupili vůz číslo 1, byli přeřazeni do vozu číslo 2, kde právě sedím i já. No a já jsem teda ještě nic nejedl, už mám pořádný hlad a objednal jsem si už teda snídaní, tak počkám, než mi donesou. Vždycky počítejte s tím, že se musí obsloužit vyšší třídy a to, kdy se vám objednávka donese, závisí hlavně na počtu objednávek. Vy si mezi tím můžete přečíst denní tisk, který vám Stevard nabídne, já se ještě podíval na prezidentskou debatu, anebo se můžete podívat na YouTube. Třeba na moje první video o RegioJetu, a to konkrétně o cestě do Chorvatska. A pokud se vám tohle video zatím líbí, budu moc rád za like, koment a odběr se zvonečkem. No a ke mně se donesla objednávka, tedy má snídaně. Dal jsem si takovou snídaňovou RegioJet klasiku, což znamená káva, já si konkrétně dal cappuccino, koláč, ten jsem si dal tvarohový a jabkový a ještě jsem si doobjednal Semtex z vodu, která je teď jednou z novinek, o kterých jsem již také točil video, tak se můžete také podívat. No a cesta pokračovala. Jo a ještě když to tady vidím v tom low costu, tak RegioJet teďka přidal mimořádnou novinku, což je tohleto Kung Pao. Já už jsem to Kung Pao ochutnal. Je dobré, ale musím říct, že mi víc chutnají ty klasické jídla, co dává RegioJet. Ale myslím si, že rozhodně jednou za čas, když přidají takovou nějakou buď to sezónní nabídku nebo takovou mimořádnou akci, tak je to super. Já jsem si dal ještě kuřecí džerky a pomalu jsme dojížděli do Prahy. Nasanou, hezký den. Já mám tady na pražském hlavním nádraží teda 2 hodinky čas a rozhodl jsem se tady podívat na nejzajímavější místa. Těmi místy je například socha Sira Nikolase Vintna, který v roce 1939 zachránil 669 židovských dětí a zajistil jim odjezd vlakem do Anglie. Dále tato Lego miniatura hlavního nádraží a krásný secesní strop. Myslel jsem tento. Na nádraží také můžete vidět, jak si hrajou holuby a můžete jít i před budovu. No, nebo vlastně radši ne. Kam jsem se ještě zastavil, byla pobočka Správy železnice, kde si můžete prohlédnout jednotlivé plány, podívat se, jaké jsou základní návěsti a jedna slečna z té Správy železnice by mohla být příště trošičku více přátelštější. Díky! A zbytek času jsem strávil na lounge v Praze a
Nemohl jsem si zase koupit nic k jídlu vedle v Bile, proto jsem se po těch 2 hodinách vydal na svůj spoj 10.07 do Ostravy. Znovu jsem si pro cestování vybral třídu standard Astra, tedy znovu byly objednávky možné pouze přes mobilní aplikaci. Aplikace se ale spustí až po určité době a mezi tím projel vozíček. Ano, vyjíždí pouze po stanici Praha hlavní nádraží a já si dal skvělý mátový čaj. Později jsem si teda objednal a na oběd jsem si dal kuřecí na červeném curry z rýží. Jedu teda na spoj 10.07 a jak už jste mohli vidět, tak jsem si už dal i kuřecí na červeném curry za 69 korun. To jídlo je luxusní a chtěl jsem si k tomu dát i své oblíbené sushi, a to je sushi set Shiki. Bohužel, jak můžete vidět, tak bylo vyprodané, což je prostě smůla, no. A mrzí mě to, protože sushi bych si zrovna dneska dal. No nevadí, cesta znovu rychle ubíhala a já si dal ještě latečko a po 3 hodinách jsme dojížděli do Ostravy. Vítejte v Ostravě, já jsem se nakonec rozhodl, že nevystoupím na ostravském hlavním nádraží, ale vystoupím už stanici před tím a tím je Ostrava Svino. Z Ostravy do Brna jsem chtěl jít spojem 11.24, ale je tu strašná zima a zjistil jsem, že lepší pro mě bude jet dřívějším spojem, což je 11.22, který odjíždí o hodinu dřív než ten můj vybraný spoj. Mě mrznou ruky, jak držím ten gimbal s tou kamerou, takže těším se, až zase zajdu do toho krásného vestibulu, který tu má ostravské nádraží. Ostravsko-Svinovské nádraží. Jo a přijel jsem do Ostravy, takže si ještě musím poslechnout tyhleto 2 písničky. Tak tyhleto jízdní řády jsem už fakt dlouho neviděl. Když tady tenhleto vlak odjede, tak semka by to mělo dojet asi tak za 5 minut. Ono to má teda zpoždění 5 minut. Mohl jsem si to najít na aplikaci na vlak, což je super aplikace, kde vy vidíte tu světelnou tabuli, která se normálně zobrazuje na nádraží. A už to jede ten vlak. A v tom vlaku 11.22 jsem si koupil pro změnu třídu low cost a už mi zase vyhládlo, takže se těším, až si něco dalšího znovu objednám. Je tady strašná zima, já už se těším do vlaku. Už to jede. Všechno dobře dopadlo, nezmrzl jsem a jak už jsem říkal, pro tentokrát jsem si zvolil třídu low cost, což se od standardu a od ostatních tříd liší hlavně tím, že ceny jednotlivých produktů jsou dražší. Večeři jsem volil ve zdravějším stylu, dal jsem si výborný salát Cezar, potom kuřecí wrap a napití jsem si dal ovocný čaj od Oxalisu, babičinu zahrádku. Linka R8 je dost jiná od ostatních linek, proto určitě v blízké době očekávejte z této linky video, kde řeknu, jaké jsou rozdíly a co se mi třeba líbí více oproti klasickým linkám. No a já jsem dojížděl konečně zpátky do Brna. Tak vítám vás z Krpole neboli Králova pole, což je poslední stanicí dneska. Doufám, že se vám to video líbilo. Určitě pokud nejezdíte regiojetem, tak si někam zajeďte. A pokud si zvolíte právě vlakovou linku, ať už je to R8 nebo klasický IC linky, tak rozhodně ochutnejte cokoliv z palubního menu. A u dalšího železničního videa, třeba právě z regiojetu, ahoj!